Krásný den, já vás vítám u dalšího vlogu, každopádně vám toho moc neřeknu, protože mě strašně bolí v krku, mě to fakt šíleně a vůbec mi nejde mluvit, strašně to bolí a nemůžu se do nic dostat pořádně, začalo mi to v noci, nemohla jsem spát, potila jsem se a tak. A trošku se bojím zase angíny, ale tak jako... se rád dělat. A já vám toho dneska moc neřeknu, protože mě to fakt bolí a snažím se nemluvit ani na děti. Jakože prostě nemluvit moc. Fakt mě to bolí. A každopádně Katuška měla jedna z kluzavky. Normálně na hřiště nějaký větší s babičkou a s dědou, ale venku je mokro, protože včera byla bouřka. Takže pro ní babička asi přijede a pojedu jenom k ním. Já jsem měla na úřady, ale nedám to. Takže musím ve středu, ale to už je fakt poslední termín, kdy musím. A takže si potřebuji domů hlídání samíka, protože tam s těma kočárkama jsem tak vyvalovala, to nebylo úplně jednoduchý. No. A co bych vám ještě řekla? Nevím. No, venku je tak jako prostě po dešti, takže zataženo, což mě vůbec nevadí. Zapalím si svíčky a budu odpočívat. Teď si udělám asi nějakou ovesnou kaši jenom a čaj. To mě tak strašně bolí. Samíkovi jsem asi včera našla druhý zoubek, už tady se klube ven. Je pravda, že jsme se dneska v noci docela vyspali. Takže si myslím, že už je venku. Až jsem se nedívala dneska. No. A tak no, co nás čeká tenhle týden, tak oslava Katušky a musím takže nakoupit na oslavu a tak a ty úřady a uvidíme. Co pak je? Čurat? Kont točíš? Na YouTube. Proč na YouTube? Protože mi to připomíná... Protože mi to připomíná scénu z Přátel od Chandlera a Joeyho. Když si koupili to křeslo. Já jsem si vykoupil. Pošli to Tondovi, nahraj mi to a pošli mi to. Ajte, ukážte ty pečáku. Už je ti to malý, máš to poprvé? Už je ti to malý, ne, to to už směl. Ty tepláčka, ale mikinku máš poprvé. Taková škoda. Že? Ne. Jo. Jo, chci zvednout. Čutí. Řekni, já už mám druhý zub. Já už mám dva zuby. On točí manku. On točí sebe. Jinak dneska je středa, vypadám strašně, ale dám si jenom nějaký culík. A děti jedou k babičce a já jedu na úřady vyřezovat, takže strašně se mi chce, furt to odkládám, ale fakt musím. No, já jsem se vám teďka neozvala několik dní, vůbec nevím, jak kdy naposledy jsem něco točila. Ale už je čtvrtek a Katuška má v sobotu oslavu, takže už je potřeba začít něco dělat. Já jsem teda... tenhle týden jsem ve středu byla na těch úřadech, co jsem vám říkala, pak jsem ani neříkala jako co, ale dobrý, všechno jsem si oběhala, pojišťovnu, živnosták a pak přídavky teda, no a pak nic asi ten den, čtvrtek je dneska, no a já jsem uklízela, tepovala, tepovala jsem sedačku, včera jsem tepovala venkovní sedačku a
To snad víte po vašimi sedačky, co máme doma. No ale, chtěla jsem vám říct jeden příběh. Tak pojď za mnou, ať to vyndám. Nechci. Tak nemáš chodit bosá. Mám to vyndat? Ne. No, chtěla jsem vám říct jeden příběh, jo? Katuška. No. Katuška dostala, je to tak týden, dva možná už zpátky, u manželových rodičů skluzavku. A jakože k narozeninám. No ale dostala už stylem, jakože si ho nechá tam. Takže chodila neustále doma, jakože chci doma skluzavku, protože tam je občas, doma je furt, že jo. S čímž jsme mi samozřejmě říkali, že ne, že toho dostala hodně, že prostě skluzavka už nehrozí. No ale chodila furt, jak za náma, tak za babičku a za dědou mojima a takhle prostě. A jeden den přišla, roznesla pozvánky a přišla domů a furt o tom mluvila, že chce skluzavku a furt prosím a tady to. Tak jsme ji prostě několikrát dokola vysvětlovali, že to nejde, že prostě nemáme teď na skluzavku. A babička našla inzerát, že ve Vyškově je vlastně skluzavka, že bychom si jako pro ní mohli jet, jenže Vyškov není úplně nejblíž. Aspoň mám za to. A hlavně jsme neměli kdy. Takže jsem říkala babice, že prostě jako sice hezký, super, ale nemáme možnost tam jet. A teď ta část příběhu, která mě dojala totálně. I když prostě vím, jaký mám babičku a dědu, tak mě to prostě stále, ne že překvapuje, ale prostě stále mě to dojímá. No, takže to druhý ráno jel děda do toho Vyškova, což já jsem nevěděla mimochodem, jo, já jsem o tom neměla ani tucha. Já jsem prostě babice napsala, hezký, ale nic. No, takže děda jel ráno do Vyškova a babička mi kolem třetí napsala, děda přijel se skluzavkou z toho Vyškova. Tak jsem jako čučela, jako vůbec, že pro tu skluzavku jel, že si dal tu cestu, tu práci, že ta skluzavka je dlouhá, nevím, jak to vezl. A že tam prostě jel, tak už jenom to mě jako dojalo totálně. Co přišlo ale potom, tak děda jel, koupil kompletně trámy a od toho pondělí, myslím, na tom pracoval, aby Katušce splnil to, že bude mít skluzavku, no a už má skluzavku tady. Dneska je čtvrtek a včera večer to manžel dovezl. Takhle rychlej děda je a takhle skvělej děda je. Takže neskutečně. Jako já jsem byla od nich rozmazlovaná úplně stejně, jo. Ale dojímá mě to stále, není to samozřejmost a každý není takovej a no prostě se mi pak nikdo nemůže divit, že jsem rozmazlená, jako. My jsme právě přijeli z obchodu, moment, a nakoupili jsme snad všechno, kromě tady mám trošku ještě to šáňu. Kromě piva, pirelka a kol, Pepsi a tak. Že to veme manžel z práce. Takže snad to veme, já vám ukážu. Nebo snad to veme, musí to vzít. Já vám ukážu, co jsem ještě koupila v Actionu. Musím teda říct, že Action lepší jak tedy. Teda tedy, co to melu. No, jak tedy taky, ale Action lepší jak Temu, na kterém jsem chtěla objednávat. Nemám sice asi všechno, co jsem chtěla, ale stálo to pár korun, takže. Tak, koupila jsem Katušce její vytouženou piňátu. Jo, akorát nemá tu nabouchání, ale má na šnůrky, jo, vůbec nevím, jak to jako má fungovat, ale okej, okay. Je to teda piňáta s ledovým královstvím, ještě tam měli patrolu, myslím, patrolu, hodně tam byla patrola a hodně tam bylo právě díky bohu ledový království, takže máme v tom tématu letos oslavu a má piňátu, ona původně chtěla piňátu Olafa, kterou jsme našli na mólu, ale tady to bylo za 135 korun, no neber to.
tak jsem tam našla tady ten stojan. Říkala jsem si, že by to bylo fajn třeba nějaký dortíky nebo vlastně cokoliv. Jeden tady ten stojan stál totiž 25 korun. 25 korun, slyšte mě dobře. Na cokoliv, jako uvidíme, složíme se za chvilku. No, jedny obyčejný papírový ty. Talířky, ty stály 20. Potom, toto bylo asi nejdražší věc, tady ty bombory do piňáty. Pak tady mám do piňáty bublifu, to tam přímo bylo jako u toho, jakože malý dárečky na oslavu. Pak nějakou housenku. Pak, i když teda nevím, jestli ho tam dám, ale si ho, když ho rozbalím. Pak ubrousky s Elzou a s Anou, ty byly dražší, nad těma jsem hodně přemýšlela, to stály 40 korun. Když bych vzala bez Elzy, tak mám třeba za 20 korun, ale pak jsem vzala tady tu girlandu 6-metrovou, to byla taky něco třeba za 20. Pak mám tady ty prkačky, taky dám asi dvě do piňáty, pak mám tady to zdobítko a cupcake. Pak mám tady tenhle ten závěs, který dám za girlandu. Potom dva ubrusy. Vzala jsem jenom dva, ačkoliv stoly budou tři, tak trošku doufám, že jsou jako větší, ale 180 na 140, no nevím, uvidíme, no. Takže jeden mám takový balonkovej a jeden mám takovejhle. Původně jsem chtěla bílej a jakože udělat tam krápníky, ale čertové. No, tady mám účtenku. Party ubrů stal 20, zdobící sáček 25, to stojí na dorty 25, frkačky 15, vlajky 40, tak vlajky stály 40. Co to je? Nevím, to je jedno. Prostě všechno to bylo tak nějak jako zelené, toto stálo myslím desku, ten bublifuk. Tady ta girlanda je na židle. Ale byla za 20, tak jsem si říkala, že to tam prostě nějak našachuju, no a pak tady mám ještě jednou tady toho červa, nebo co to je. No, takže to je teď, co mám. A pak tady mám do té piňáty všechno. Teď si složíme ten stojan na ty věci. Jediné, co mě mrzí, že nebude mít, je... To tam patří. Jo, ještě mám medaile do té piňáty. Jediné, co mě mrzí, je, že nebude mít... no, co jsem to chtěla říct. Že nebude mít takovej stroj, co vlastně sám vypouští bubliny, no. To je jediný, mě mrzí. Tak jak to patří takhle? Jo, to patří takhle. Tak jo, no, tak takhle to vypadá. Tak dneska je pátek, já jsem vám to opravdu moc nenatočila, jo, tenhle týden, ale teďka už teda začnou ty přípravy na tu oslavu. Ani jsem vám natočila tu skluzavku vlastně včera. No. Takže teďka začnou ty přípravy na tu oslavu a půjdeme to chystat s Katuškou uklízet, jak vevnitř, tak venku a pomalinku to chystat na tu oslavu, pomalinku, protože s tím venkem spíš jako počkám na manžela, až přijede. Doufám, že přijede brzo a vyloženě nic chystat dneska nebudu, takže něco málo, ale ne všechno, no. Jelikož Katuška našla věci k piňátě, tak to asi spolu naplníme. Katuška. Tak, koupila jsem teda, co jsem vám ukazovala, tady tu piňátu. Mami, co to je? Piňáta. Máš. Co tam je? To je to, jak se do toho bouchá. Jak se zdívala ty videa, jak do toho děti bouchají a ono z toho vypadnou bombóny. A tady to funguje tak, že ty budeš s Lukáškem tát za šnůrky. Potom, až na oslavě, a vám se vysypou bombony. Takže, tady je přímo jako odlepte a pro naplnění. Tak já doufám, že to odlepím dobře. Je to tam bombony. Je to tam bombony. Dej mi tam ten. Je to tam bombony. Je to tam ten. Thank you.
pomalu chystat, ale jedna věc, o které jsem chtěla mluvit, je ta, jestli byste někdy nechtěli třeba živý vysílání. Já jsem teďka narazila na strašně sympatickou paní na TikToku, kde na tom TikToku mi to prostě přijde lepší, jak na YouTubeku, protože podle mě tam přijde jako víc lidí. A víte co, já nechci živý vysílání. Já bych ho udělala dávno, já miluju prostě takhle mluvit, už jste si asi všimli na videu, ale na videu jsem dost omezená. Ale jinak jako jste si asi všimli, že o všech tématech se prostě rozkecám. Takže... Protože jseš mokrá a vyslečená. No a... Takže jako já bych do vysílání živýho šla hned, měla jsem jednou onu skinu, ale prostě nechodily mi tam komenty, což je právě ten kámen úrazu, já si s váma nemůžu povídat jakoby tam sama se sebou, když nebudu vidět o čem. Tak aspoň třeba na nějaký téma, kdyby vás to zajímalo. Mami! Ano, kdyby vás to zajímalo cokoliv, nějaký téma, tak bychom mohli někdy do budoucna udělat živý vysílání, kdybyste chtěli, asi na YouTube zřejmě. Ta funkce tam je, takže proč ne? A dělala bych z toho hroznou radost, kdyby to bavilo i vás, tak mi schválně prosím napište do komentářů, nebo klidně do zprávy na Instagramu, ale prosím napište mi na to. Ne, to máme na tu oslavu zítra v ručku. Ne, to máme na oslavu. Tak mi to prosím napište a někdy, teďka už trošku uklidní po létě, abychom mohli po večerech třeba občas nějaký živý vysílání. No tak dobrá ta sklouzavka, co děda vyrobil. Fakt byste nepoznali, že jsme koupili v obchodě. Je to krásné, já to dám teďka trošku nazdobit krepákem. Co to máš? To jsou šaty? A ty si můžeš jít i do školky? Máš do školky. Na legínky? Když třeba někam pojet. A další pusu aspoň? Další pusu? Další pusu? Katuško, vyber si jeden provázek. Jaký chceš provázek? Tenhle? A za... Počkej. A Lukášek taky. Lukášku, který chceš provázek? Tenhle. Tak si ho vem do ručičky a zatáhněte teď. Katy, ty taky? Pořádně! Tahejte! Já. Je! Mama, dívej, nekoukou, my máme bubové fulky. A ten je boj. Mňam, mňam, mňam. Já jsem žižová. Děkuji. Včera byla oslava a já jsem vám vůbec nic nenatočila. Celkově jsem vám vůbec skoro nic nenatočila. Tenhle týden každopádně já si, až to tady uklidím a tak, tak si sednu a něco vám povím. Něco, co souvisí s tou oslavou, ale teď jdeme uklízet. A já jsem si říkala... Načám. Já jsem si říkala, že vám ukážu realitu po větší oslavě, kdy máme jako větší počet lidí a je prostě spoustu jídla a tak dále. Tak vám ukážu, jak to vypadá v kuchyni a venku, protože to prostě neuklízí večer, že jsme spod kolem jedný. Tak vám to ukážu a půjdeme to společně uklidit. Vůbec se mi to nechce. Takhle vypadá kuchyně. První část. Takhle vypadá kuchyně. Druhá část. Z toho tady mám myčku, kterou musím vyndat. No a teď ten venek. Ten je horší. Jo, ten je šílený. No. Jdem na to. Yeah.